Vítejte u nového videa. Titanic je jednou z nejslavnějších lodí v historii. Většina její slávy ovšem pochází z hrozivého předčasného konce její kariéry. Hned při své první plavbě ze Southamptonu do New Yorku se Titanic v dubnu 1912 srazil s velkým ledovcem a potopil se. Té noci přišlo o život téměř 1500 lidí a tato tragédie byla oslavována v několika románech a filmech. Titanic dodnes leží na dně oceánu. V dnešním videu se vydáme na dobrodružnou výpravu, abychom zjistili, proč tomu tak je. Přidáte se k nám? Jste na tomto kanálu noví? Určitě se přihlaste k odběru kanálu a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Transatlantický oceán byl ve své době největší lodí na světě. Ale měl jen velmi krátký život. Dne 31. března 1911 přišlo na molo v severoirském Belfastu 100 000 lidí, aby se stali svědky spuštění královské lodi Titanicu na vodu. Byla to obrovská 230 metrů dlouhá loď o výšce 25 pater a vážila 46 milionů kilogramů. Loď měla v dolní části 16 vodotěsných hlavních oddílů, z nichž každý bylo možné v případě proražení trupu snadno uzavřít. Díky tomu byla loď považována za nepotopitelnou. Ve své době byl Titanic největší a nejluxusnější výletní lodí na světě. Obsahovala vyspělou technologii jako například složitý elektrický řídící panel, 4 výtahy a pokročilý bezdrátový komunikační systém, který mohl vysílat morzeovku. V noci 14. dubna 1912 se však Titanic potopil u pobřeží Kanady nedaleko Newfoundlandu. Bylo to pouhé 4 dny poté, co opustil anglický Southampton a vydal se na svou první cestu do New Yorku. Titanic byl 20 000krát těžší než automobil a byl poháněn plnou silou této hmotnosti. Přestože byly motory okamžitě uvedeny do zpětného chodu a kormidlo se při pozorování ledovce prudce stočilo doleva, zpomalení a otočení v důsledku obrovské hmotnosti lodi trvalo příliš dlouho. Titanic neměl dostatek času a prostoru na změnu směru a tak do velkého ledovce narazil. A ten zničil téměř 100 metrů přední části trupu nad i pod hladinou. V důsledku silného nárazu obok se voda vlila do 6 ze 16 vodotěsných prostorů. Bohužel se loď začala naklánět napříč a mírně doprava, jak voda proudila do pravoboku. Pravé strany přídě. Odborníci stále diskutují o pravděpodobných příčinách tragédie Titanicu, která si před více než 100 lety vyžádala životy více než 1500 cestujících a členů posádky. Mezi cestujícími byli někteří z nejbohatších lidí světa, ale i obyčejní lidé z Irska, Británie a Skandinávie, kteří hledali lepší život ve Spojených státech. Titanic rozzuřil celý svět nejen kvůli obrovskému počtu lidí, kteří přišli o život, ale také kvůli chybám, které se staly. Navzdory slibům architektů, že loď bude nepotopitelná i v těch nejhorších možných námořních podmínkách, se Titanic potopil za necelé 3 hodiny. Stavitelé dokonce tvrdili, že v případě katastrofy by loď měla zůstat na hladině aspoň 2 až 3 dny. Co se tedy na Titanicu pokazilo? Bylo to selhání materiálu, které zůstalo nepovšimnuto? Nebo to byly větší konstrukční problémy, které nikdo neřešil? Nebo to byly chyby kapitána? Mnoho lidí kritizovalo kapitána E.J. Smitha za to, že obrovskou loď řídil skrze ledovce ve vodách severního Atlantiku tak vysokou rychlostí 40 km za hodinu. Někteří spekulovali, že se kapitán Smith snažil překonat Olympic, sesterskou loď White Star Lines, co se týče nejrychlejšího času přeplutí. Podle jiných, radista ignoroval důležité varování před ledovcem. Sousední loď Californian totiž necelou hodinu před nárazem Titanicu do ledovce oznámila rádiem, že se zastavila kvůli hustému poli ledovců. Jack Phillips, radista Titanicu, nepovažoval varování druhé lodi za naléhavé. Vyskytl se však ještě jeden závažný problém. Nebyl dostatek záchranných člunů. Ať už byla příčina potopení Titanicu jakákoliv, nikdy by nedošlo ke ztrátě tak velkého počtu lidí, kdyby loď měla dostatek záchranných člunů pro své cestující a posádku. Naproti tomu loď White Star Titanic opustila přístav Southampton s pouhými 20 záchrannými čluny, což je minimální požadovaná kapacita. Celková kapacita záchranných člunů tedy činila 1200 míst pro 3000 cestujících a posádku. Jednou z příčin katastrofy bylo počasí. Dvě studie zveřejněné u příležitosti z tého výročí Titanicu v roce 2012 ukázaly, že příroda sehrála při potopení lodi významnou roli. První studie tvrdila, že Země se toho roku vyhoupla abnormálně blízko měsíci i slunci, čímž posílila jejich gravitační působení na vodu a vytvořila rekordní příliv a odliv, což mělo za následek větší množství ledovců v severním Atlantiku v době potopení lodi. Druhá studie uvádí, že to bylo způsobeno atmosférickými podmínkami.
Ohyb světla mohl způsobit odrazy nebo optické klamy, které bránily pozorovatelům Titaniku ledovec správně vnímat. Titanic se také mohl zdát menší než sousední loď Californian, což způsobilo, že si posádka Californianu myslela, že je to samostatná loď bez rádia a znemožnilo jim to vzájemnou komunikaci. Titanic se tedy potopil až na dno moře. Nyní se však dostáváme k otázce. Proč jsme Titanic nikdy nedostali ze dna moře? Skutečnost je taková, že Titanic zrezivěl a už nepluje. Není toho mnoho, co by se dalo vyzvednout v celku. Je opravdu užitečnější prozkoumat místo, kde se nachází. Titanic se při potopení rozdělil na dvě části, přičemž přední a zadní část zůstaly 600 metrů od sebe. Všechny malé úlomky byly rozptýleny na ploše 38 čtverečních kilometrů. Dvě velké části mohly být před desítkami let zachráněny, ale dnes už ne. Po několika neúspěšných pokusech byl vrak Titaniku konečně lokalizován až v roce 1985. Do té doby z něj byla jen velká hromada rzy a nic víc. Možná, že za 10 let už ani nebude vidět, co se s Titanikem stalo. Kdybyste se s ním pokusili pohnout, rozpadl by se. Jeho ocelové tělo je v tak špatném stavu, že se nedá zachránit a velkou část už pohřbil oceánský písek. Na druhou stranu kusy, které nebyly zasypány, byly zachráněny. Neželezné předměty byly vyzvednuty z lodi a roztroušeny po světě, kde vzbudily velký zájem. Lodní zvon je jedním z nejpozoruhodnějších vyzvednutých předmětů. Hodnota Titaniku je samozřejmě nevyčíslitelná, ale kdo by byl ochoten zaplatit za jeho záchranu? Operace by byla nesmírně nebezpečná a měla by jen malou šanci na úspěch, takže by ve výsledku nebylo co prodávat. V roce 2012 byla odhalena fotografie něčeho, co vypadalo jako bota a kabát, což dokazuje, že se z největší pravděpodobností jedná o ostatky jednoho z cestujících. V důsledku toho byl Titanic ponechán na pospas času a oceánu. Nyní je téměř pryč, ale nebude zapomenut. Potopení Titaniku podnítilo vznik nových bezpečnostních předpisů a prosazování bezpečnější námořní techniky. Kvůli hladovým mikroorganismům v oceánu mohou trosky Titaniku do roku 2030 zcela zmizet. Přestože se rozklad zastavil, byly v roce 2010 na částečkách hrzy vyjmutých z trosek objeveny proteobakterie. Vědci novou bakterii pojmenovali Halomonas titanicae, což by však mohlo naznačovat, že se blíží konec pozůstatku Titaniku. Obsah soli ve vodě kolem Titaniku je 3,5%, což bakteriím usnadňuje život. A zatímco se trosky lodi rozkládají, jednotlivé části odsouzené lodi nadále vynášejí v aukcích velké částky. V roce 2016 vynesl unikátní klíč, kterým bylo možné otevřít skřínku se záchranou vestou na palubě Titaniku v aukci přibližně 80 000 eur. Byl to jeden z více než 250 předmětů z potopené lodi, které se dražily během aukce památek na Titanic v anglickém Devizes. Klíč používal steward, který pracoval na palubě lodi a pomohl zachránit životy, když se loď potopila při své první plavbě v roce 1912. Cena odrážela vzácnost předmětu a skutečnost, že jeho původ lze vystupovat až do 15. dubna 1912. Kromě toho byl za přibližně 32 000 eur vydražen dopis na rozloučenou od asistenta lodního chirurga Johna Simpsona. Byli jste někdy na výletní lodi, nebo chtěli byste? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud se chcete podívat na další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.